Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je s mojí kamarádkou Maruškou, kterou jste mohli vidět v samém takovém challenge. Ahoj. Co budeme dneska nahrávat? Já zavážu Natálku švihadlem. Já sedím na rozbitý židli, takže já budu sedět na tom naručení, že jo? Já Natku jakoby zavážu pocať, protože jinak byste to neviděli. A potom ona, kdo bude, musí se co nejrychleji dostat z toho provazu. A potom, nebo z švihadla. A pak ona mě zaváže a já tak. A kdo bude mít? A každá má na tom minutu vázat to a minutu se z toho dostat. Aha, jo. Já měla minulé 14 sekund, jo, takže a Maruška 3 jako. Tak můžeme začít, já tak se to židli, židli rozbitá. To jestli neví, ona je takhle rozbitá. Jo. Já si nastavím No tak já si jdu teda sednout a snad si to vydrží, no. Jo a jenom ruce a břicho, protože nohy nám nejdou ven. Tady mám, můžete vidět minutu. A já to dám takhle na postav. 3, 2, 1. Jsem rychle. To nejde rozvázat. No tak máš 2 minuty, no. Ty máš 2 minuty. Ale počkej, ne, já to jsou těžší, takže Maruška mě tady váže jako indián. Nedívte se za ten náklad, my máme za sebou peřiňák, ne. Zase peřiňák jako jak nemaru. Tady tu výzvu jsme viděli u Datla a Matěje, ale oni si dělali lepenkou, prostě kluci, no. Znáte. Ne. 11 sekund. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Pardon. To byla moje písnička. Takže, má na to kolik? Minutu? Jo. Nebo kolik? Minutu. Tady můžete taky vidět minutu, aby se z toho dostal. 3, 2, 1, teď. Ježišmarja. 56 sekund, no tak teda vteřin, nebo já nevím co. Tak lehký, jo, jsme to dala. Je Maruško, sakra, pořadit. Tak ty mi pak zapni tady tím, jo? Jo, tak letí jsem to ještě jakože. Ale minula předtím si musela mít. No tak jakože, ale to. Takže teď si tě odbor. Moje tělo. Ale mě šmihlo. Tak. 3, 2, 1. Jo, začínáme. Nedivte se, jo, ty dívky mají sledovat tohle, jak to vážu, tak jak já tady vždy takhle Marušku musím upevnit. Já, ona se z toho minule dostala. Ale to je krknatý, jo. Pardon. 35 sekund, 34. Co jako děláš? Vážu, to je hezký, tak. Vy jste se z toho nemohla hezky horčičko nám dostat. Úplně bezvadný, co? No, už nám to asi stejně skončilo. Ne, toto. Půjč mi to. Ale co, půjč mi to na ty. Aha. Stop. Ne, časovač má na to minutu. Takže 3, 2, 1, hotovo. Kolik to bylo?
čest. Jako ty. Tady volá mamka. Ano, mám. Jdu zase na rozbitou židli. Jo, za chvilku. Jo, tak ahoj. Drifta jsem za ten rámus tady. Krymíza. Takže... Takže já se s váma loučím a dejte like, odběr a taky následujte, to bylo tady dělá kraviny Segra, takže zatím čau, těším se u příštího videa, Krůťa. Čau.